Tomu bylo mi skoro 14, když jsem měl 17, mě vzali do české reprezentace. Takže když bych to shrnul, tak je to nějaký komplexní fyzický rozvoj, že se dokážu ubránit třeba, když dojde na nějakou krizovou situaci. A ve finále je to i ta komunita, která, jak ty říkáš, u nás vlastně v tom odvětví může být třeba zajímavější. A to je sebeobrana, čili tohle je jeden z dalších významných faktorů. My zdravíme všechny fanoušky bojového umění a především taekwonda. Dneska jsme se rozhodli natočit takovou minisérii. Bude to podcast, ve kterém si budeme povídat o našem krásném bojovém umění taekwondu. A já tady vítám Adama, který mi dneska bude odpovídat na moje všetečné otázky. A já jsem Filip a budu vás tady v tomhle podcastu doprovázet. Dobrý den, taky všechny zdravím a doufám, že si ten první díl užijete. Jsme ready? Po druhé už chtěla jenom si být. Možná už nebude po druhé. To se uvidí potom. OK, takže jdem na to. OK, tak jo, Adame. Já mám na tebe jednoduchou otázku. Představ si, že je ti 15 let. Ano. A rozhoduješ se, že bys chtěl dělat nějakou aktivitu, že bys chtěl dělat třeba nějaký sport. A chtěl bych vědět, co by to byl za sport a proč zrovna taekwondo. Pokud bych do toho měl zahrnout taekwondo, že tam má hrát nějakou tu roli v tom výběru jako takovém, tak víceméně si to říct, že je úplně jedno, k jakému sportu cílíte, protože když vemu obecně tu přípravu, jako nějakou sportovní a pohybovou, tak ve výsledku, i kdyby to nemělo vyjít a ten člověk, dejme tomu v 18 se rozhodne, že bude dělat úplně něco jiného, kde je nějaká pohybová náročnost, tak tam jsem schopný říct, že taekwondo vás koordinačně a celkově ta základna jako toho pohybu tam je jedna z nejlepších. Takže i z tohoto důvodu bych se já v těch 15 rozhodl pro taekwondo. Já jsem nebyl od toho tak daleko, já jsem začal docela pozdě. Já jsem začal ve 13 a pak mi bylo hned 14. Jasně. A fakt můžu říct, že opravdu koordinačně nevím, jaký sport kam bych musel jít, jako abych se dostal. Aby to bylo tomu podobné, jasně. Přesně tam mířila moje otázka, protože ty jsi přesně ten typ, který vlastně začal zhruba v tomhle věku od těch 13 do těch třeba, dejme tomu 15-16. Takže mě to zajímalo a trošku jsem to mířil teda na to taekwondo, protože tenhle podcast a tady tohle povídání je přesně o tomhle. OK, jaké jsou aspekty vlastně, které by si měl ten člověk, který se chce věnovat nějakému sportu, tak když se rozhodne pro to taekwondo, tak proč zrovna taekwondo? Aspekty nebo predispozice, jako které bych měl být, abych v tom byl dobrý? Neznáš své predispozice. Představ si, že si prostě jako, dejme tomu, jdeš na střední školu a prostě vybíráš si nějaký sport. A teď chceš se do něčeho jako pustit a já jakoby řeším tu otázku, proč se někteří lidi právě rozhodnou jako jít k nám. Mám nějakou tezi, ale mě to zajímá právě z pohledu třeba ještě někoho jiného. Částečně to souvisí s tím, co jsem hovořil. Jde o to, že fakt si to že koordinačně, obratně, i vlastně silově a hlavně dynamicky je to jeden z nejlepších sportů, který vás může na tohle připravit, sportu nebo umění. Samozřejmě pak je tam ta druhá část a to je sebeobrana, čili tohle je jeden z dalších významných faktorů, protože dokonce si myslím, že i v té klasické sebeobraně mnohdy ta obratnost, rychlost hraje větší roli, než si i myslíme. Jo, celkově i jako ta pohyblivost, rychlost toho, jak jsem schopný uhnout a vrátit se k tomu soupeři, si myslím, že fakt hraje větší roli, než si myslíme, že to mnohdy ani není o pákách, chycení a tak podobně, ale opravdu o té rychlost reakce. Reakce a rychle zareagovat, abych z té situace zešel bezpečně a to si dokonce myslím, že je jeden z nejdůležitějších faktorů, o kterém mnohdy ani nemluvíme, ale strašně podceňujeme a na to si myslím, že to taekwondo vás připraví fakt nejlíp. OK, takže vlastně, když já se rozhodu a řeknu si jako proč taekwondo, tak vlastně jedna z těch věcí je, že mě může všeobecně nebo ten komplexní rozvoj vlastně toho fyzického zaměření. A druhá věc je, že zároveň ještě k tomu se naučím třeba, dejme tomu, bránit a nebo reagovat minimálně v těch krizových situacích třeba v životě. A tohle to jsou samozřejmě situace, do kterých ani jako nechcete v životě dojít. Jasně. A pak je tam samozřejmě i další věc, kterou ale většinou si lidi až začnou uvědomovat v momentě, kdy to taekwondo dělají, a to je nějaká komunita lidí, s kterými tam jste, kvalita trenérů, protože v porovnání s jinými sporty si doufám říct, že kvalita trenérů napříč celým taekwondem a napříč všemi kluby, co jsou v České republice, tak je dost vysoká a hlavně i vyspělá po psychické stránce těch trenérů. Jak to říct? Řeknu to jednoduše, v
taekwondu se vám nestane, že bude trenér křičet na dítě, že je neschopný magor ve slušnosti, jo, což běžně jako u fotbalu nebo hokeje můžeme slyšet, že na to dítě mnohdy fakt mi přijde, že si ty trenéři kompenzují nějakou svoji jako může, nemusí být, může nemusí být, nechceme hánit, může nemusí být, ale troufám si, že to taekwondo naopak to prostředí mezi těmi dětmi narovnává a kultivuje přesně, že i my jako trenéři, když vidíme, že někteří z těch jedinců k tomu směřují, že ty ostatní můžou poškozovat, tak fakt jako zavčasu dáváme najevo, že to je špatně a tohle se dělat nemá a naopak máme těm ostatním pomáhat růst taky. Takže myslím si, že tam je každý schopný si najít uplatnění v tom kolektivu a vlastně buď v kolektivu, v tom klubu, nebo v tom sportu jako takovém. Super, takže když bych to shrnul, tak je to nějaký komplexní fyzický rozvoj, je to nějaký potenciální rozvoj v tom, že se dokážu ubránit třeba, když dojde na nějakou krizovou situaci, takže vím, co se sebou mám dělat. A ve finále je to i ta komunita, která, jak ty říkáš, u nás vlastně v tom odvětví může být třeba zajímavější než třeba v jiných sportech. OK, super, tak jo, to je dobrý začátek. A já se teda zeptám, když nás teda poslouchají třeba lidi, zájemci a tak dále, tak vlastně oni úplně neznají nebo neví, co to je taekwondo, tak kdybys to měl říct, já nevím, v pár větách, jako úplně jednoduše, trošku to prodat, takový elevator pitch, prostě říct, co to je vlastně taekwondo. Taekwondo je korejské bojové umění sebeobrany. To bojové umění bylo vyvinuto, když tak řeknu, což zní jak spíš, kdybych byl chemik a něco viděl, ale vytvořeno generálem Choem, generál Cheong-hee, což byla osobnost, která měla základy v Taekyon, v karate měl myslím druhý dán, jestli se nepletu, a potom vlastně tyhle dvě umění, které on uměl, Taekyon, protože Taekyon bylo tradiční korejské umění, které se vyznačovalo právě rychlými, dynamickými a efektivními kopy, s tím, co karate samozřejmě taky umělo kopat, ale tam, aniž bych to hanil, to vůbec není tak myšleno, tam ten důraz byl i větší na ruce, Taekyon, když se podíváte kdekoliv na YouTube, tak tam fakt oni jenom kopou, jo. Jasně. To karate tam mělo i ten důraz na ruce, takže rozhodně v těch, jako, když to nazvu moderně, v těch boxerských technikách bylo popředu, no a generál Choi to dokázal spojit a pak si vlastně s několika členskými státy odsouhlasili to, že založí taekwondo, nebo to bylo až ITF, vlastně si tak rozhodli, že udělají jako první světovou mezinárodní federaci. Jasně. Ale vlastně takhle, respektive v krátkosti z těchto dvou bojových umění vzniklo taekwondo. OK. Takže dejme tomu, má to nějaké základy v nějakých, dejme tomu, jako starověkých nebo i jako v jiných stylech bojových. Je to teda víceméně moderní styl, dá se to tak říct? Je to moderní styl, i přesto, že taekwondo je značně tradiční, tak stále je to jedno z nejmladších bojových umění na světě. Ne stále jedno, no to je nejmladší. Je to jedno z nejmladších, jasně. No. A pořád to považujeme za bojové umění. Ano. Jo, jako, není to ještě vyloženě jako sport. Je tam nějaké odvětví, ke kterému se třeba časem dostaneme, ale my se teda bavíme o tom, že taekwondo je bojové umění, je to tak. Je to tak. No, ve výsledku i judo je bojové umění, má svoji sportovní část. Přesně. Stejné v taekwondo. Taekwondo je bojové umění, má svoji sportovní část. Jo? Judo je dokonce na olympiádě, že to víme. Jasně. Ale stále to nemění nic na tom, že i judo je bojové umění. Jo, jasně. Super. A teď jednoduchá otázka. To znamená, já jsem fanoušek bojového umění, jsem fanoušek taekwonda, zaujalo mě to. Kdy a kde začít cvičit? Co mám pro to udělat? Co vlastně mě čeká? Co je přede mnou? Tady bavíme se teď o tom, že jsem někdo z České republiky, jo? Jsem tady. V prvé řadě je důležitá teda lokalita a ověřit si, jestli v té lokalitě, kde působím, bydlím nebo žiju, je nějaký klub. To zjistíte na stránkách taekwondo.cz, kde můžete, tam je rubrika školy nebo oddíly, myslím kluby, a tam je dokonce vytvořená interaktivní mapa, kde přesně podle té mapy můžete se podívat, kde žijete a kolik tam je klubů v okolí. Následně můžete ten klub kontaktovat, ať už přímo fyzicky nebo mailem nebo telefonicky. To je nezbytná akce, kterou musíte vykonat, abyste vlastně vůbec byli v taekwondu aktivní. No a potom už je to asi o jedné z těch zásad, která v taekwondu je, a to je čtvrtá zásada, ne, teda třetí zásada, to je vytrvalost a vydržet do toho.
OK. Takže, no. Promiň, a ještě připomeň, jak byla ta otázka. Jo, myslím, že jsem něco vynechal. Jo, dostaneme se k tomu. To znamená, já jsem teď nějakým způsobem zjistil, kde se dozvím nějaké informace, takže taekwondo.cz, jasně, píše se to taekwondo.cz, dvojtv, ale to si myslím, že si každý, když tak je schopen dohledat v dnešní době. Ale já teda dojdu na taekwondo.cz, vidím tam nějaké kluby. A teď teda, kdy se tak většinou začíná, nebo jak to funguje? Máme teď třeba, dejme tomu prosinec, máme leden, můžu teď začít dělat taekwondo? Jak to vlastně je teď, v tuto chvíli? Většina škol marketingově dělá to, že nebo se snaží zapůsobit na veřejnosti tím, že v září dělají nábor a většinou tam přichází ta masa lidí, která je zařazena do toho rozvrhu. Nicméně pak jsou samozřejmě oddíly, které dělají, což myslím zrovna Friedrich Mistek jedním z nich je, který dělají lednové, vlastně půlroční nábory, nebo pololetní, když tak to je možná lepší terminologie, pololetní nábory. Ale troufám si říct, že jako každého jedince fakt jako vezme kdykoliv ten klub. Tam si myslím, že to odmítnutí jako fakt nepřijde. No. Možná může být výjimka, protože můžou být vyčerpané kapacity trenérů nebo prostorové kapacity, ale já si troufám říct, že napříč celou republikou na to narazíte výjimečně, možná 1 z 1000. Takže víceméně všichni se snaží, jako když někdo projeví zájem, tak mu najít nějakou cestu prostě pro to, aby začal. Okay. Dobře, takže dejme tomu, vím, kde můžu cvičit, mám k tomu nějaké informace, vím, kdy můžu začít cvičit a ještě se zeptám, máš třeba ty nějaký osobní příběh svůj, který bys třeba chtěl sdílet jako s ostatními v rámci toho, jak ty jsi začínal, vlastně jak to probíhalo, protože asi u většiny to začíná tak, že třeba je přihlásí rodiče, případně se o to v tom pozdějším věku třeba zajímají sami, ale zajímá mě třeba ten tvůj konkrétní případ, protože trošku jsme to naťukli na začátku, tak jestli to můžeš tady s námi sdílet. Já jsem se strašně bál, že tím, že jsem začal docela pozdě, což bylo fakt... A v kolika teda? To bylo ve 13 letech a hned za 3 měsíce jsem měl 14. Tak fakt jsem se bál, že třeba mnohdy ve fotbale už by vám ujel vlak, v hokeji tím tuplem. Jasně. A v té době i ty jsi to vnímal, že už je to pozdě. A já jsem si říkal, jestli je pozdě, přemýšlel jsem jako úvaha, je pozdě s něčím takovým začít, můžu vůbec něčeho dosáhnout, protože ty ambice člověk měl. Jasně. Nutno říct, že taekwondo není jenom i pro ambiciozní lidi, ale je fakt jenom i pro ty, kteří se chcou odreagovat a jenom se něco naučit. Okay. Tam nemusí mít člověk, kdo ví, jaké ambice, ale já jsem je měl. A vzhledem k tomu, že jsem měl docela pozdě a měl jsem problém se uchytit v kolektivních sportech, tak stále jsem toho chtěl dosáhnout. No a jako ten příběh není možná nijak jako zázračný, ale tím, dejme tomu, bylo mi skoro 14, v 16 jsem dělal zkoušky na černý pás a ještě před koncem roku, když jsem měl 17, mě vzali do české reprezentace. Jo, čili takže během 3 let... trošku raketová... Hodně. raketová kariéra. Ale myslím si, že to může částečně ukázat všem, že fakt za 3 roky člověk se dostat skoro v některé z disciplín, ne ve všech, ale v některé z disciplín dostat v republice na vrchol v té věkové kategorii a opravdu být členem české státní reprezentace. No. OK, takže dejme tomu, začal si 13-14 přelom a někde v 17 letech dá se říct, že jsi měl skoro ten pík. To znamená, když by si začal dřív, byl by ten vrchol toho, nebo byl by možná i dříve, ale vlastně dá se říct, že tím, že jsi začal, jak ty říkáš, v pozdějším věku vlastně, tak i přesto jako si velmi rychle se dokázal dostat tam, kde třeba ostatní začínali oproti tobě mnohem dříve, ale dostali se tam ve stejný čas vlastně jako ty, protože pokud se nemýlím, tak reprezentace je od nějakého juniorského věku, to znamená 13-14 ten přelom a ty jsi to dokázal, takže určitě klobouk dolů, že ses tak dostal a mimo to si hned vlastně dokázal i bodovat, tuším v týmových disciplínách na mistrovství Evropy. Ale individuální jsem zjistil, právě tam jsem to ztrácel, jo, že vlastně na té lokální, na té národní úrovni to stačilo, ale tím, že jsem začal tak pozdě, tak na té mezinárodní úrovni to byl jako takový průměr. Úplně to nebylo ještě na medaile. Jo. Tam jsem musel ještě trošičku počkat. Takže rozhodně ti, kteří začnou dříve, tak mají velkou výhodu, ale na druhou stranu to vůbec nemusí odrazovat ty, kteří přesně jsou v tomhle věku, i 14-15 a říkají si, to už nemá cenu. A to není pravda. A můj příběh
možná ani nemusí být tak, jsou lepší příběhy, si troufám. Jasně. Myslím si, že jedna z nich je dokonce Jana Lázorová. V minulosti to byla Jana Mikulenková, která začala ještě později a byla mistryní Evropy. A to začala, myslím, snad skoro, když bylo 18. Nechci kecat, klidně, jak nám to Jana dá vědět, to by nám hodně zajímalo, to můžeme uvěřit a jestli to Jana uslyší, tak nám dá vědět. Ale ta fakt začala ještě později, mám za to, a sledovala titul mistryně Evropy. To si myslím, že je strašně dobrá informace třeba pro některé, kteří o tom uvažují. Já myslím si, že třeba v jiných sportech už ten jejich věk jako hraje velkou roli, tak já mám takový pocit, nebo z toho, jak v tom nějaký patek jsme všichni, tak v těch bojových sportech je pravda, že tam ten vrchol může přijít mnohem později a je pravda, že ten člověk se vyvíjí a může naskočit na ten vlak mnohem později a vlastně dohnat všechny ostatní. Pokud, ale je tam za mě jedna podmínka, a možná se mnou budeš souhlasit nebo ne, musí mít nějakou průpravu i předtím. A to je možná moje poslední otázka, jestli si ještě před tím taekwondem něco dělal a jestli tam byla nějaká třeba fyzická nebo prostě jakákoliv jiná průprava sportovní. Byla, já jsem hodně sportu právě střídal, takže možná to byl ten důvod, hlavně já jsem byl ten typický sedlišťový kluk, který u pískoviště lítal, sedlišťový sen, ale RITMO, že? Ale krom toho, že jsem hodně nalítal na sedlišti, tak přesně já jsem zkoušel, jo, byl to fotbal, basket, pak zase fotbal. Jasně. Pak furt jsem jezdil jako fakt jsem furt něco dělal, jo, což bylo ještě to období, kdy na tom telefony jsme neměli, chytré, že fakt co člověk chtěl dělat. Čili pohyb jsem měl, ale furt si troufám říct, že nebyl tak koordinovaný jako v tom taekwondu. Jo? Takže opravdu ten, kdo začne, ten, kdo... Možná i jako koordinovaný, asi myslíš, že jako organizovaný. Organizovaný, že možná ta organizovanost celkově ta všestrannost toho, toho pohybu, jo? Ke kterému taekwondo vede. No. Jo. No, tak to je skvělá zpráva třeba pro ty, kteří jako... Je, a fakt si to že to jako nemusí nikoho odrazovat, hlavně i ty rodiče, protože rodiče si taky můžou mnohdy říct, no tak dobré, fotbal mu nešel, hokej mu nešel, florbal mu třeba nejde mu basket a už mu je 12. Co s ním? No tak pokud má chuť. Přesně. A vidíte, že pohybově je na tom v pořádku a i kdyby nebyl, tak je to jedno, stačí, že má tu chuť a tak ho na to taekwondo můžete poslat. Super, tak to je krásný příklad přesně toho sídlišťového kluka, který se dostal v podstatě na vrchol, asi výš možná to nejde. Samozřejmě nějaké ocenění mezinárodní, světové a tak dále. Tam se asi k tomu dostaneme časem v dalších dílech, ale pro tento díl si myslím, že to takhle úplně stačí na ten úvod. A díky moc za to, že jsi tady a díky všem, kteří nás sledujete a těšíme se v dalším díle. Děkuju, že taky Filip přijel tak jestli teda budu v dalším díle, tak se na vás další. Tak možná si ho necháme. Tak jo, mějte se, díky, ahoj.